Sněmovna by mohla tento týden jednat o zákoně umožňujícím korespondenční volbu pro Čechy žijící v zahraničí. Návrh ale od počátku vyvolává vášně mezi koalicí a opozicí. Zatímco vláda volbu na dálku podporuje, opozice se obává manipulace s hlasy. A hnutí SPD chce dokonce zákon ve sněmovně blokovat. O minulé volby do sněmovny měli Češi žijící v zahraničí enormní zájem. Podle vládní koalice by byl ještě větší, pokud by platila takzvaná korespondenční volba. Korespondenční volba institutem ve 21. století, kdy máme za hranicemi řadu občanů, kteří mají zájem volit a musí cestovat na zastupitelský úřad, je určitě zjednodušujícím instrumentem. Jenže opozice vidí v korespondenčním hlasování více úskalí než pozitiv. Podle ní s jejím zavedením hrozí manipulace z lístky a obecně je prý obtížnější zamezit podvodům. Ta volba má být svobodná na té individuální bázi, což se může stát jenom tou fyzickou volbou za tou plentou. Má být anonymní, tajná, což se zase stane tím, že tím hozením toho lístku do té urny. A ta volba má být důstojná. Vládě Petra Fialy klesá důvěra, proto se snaží za každou cenu změnit volební zákon, aby se udrželi u korýtek. Proto se snaží v České republice nastolit takzvanou korespondenční volbu, kterou mimochodem ve Francii zrušili. V Rakousku se kvůli nesrovnalostem v korespondenční volbě opakovalo druhé kolo posledních prezidentských voleb. Právě hnutí SPD je stejně jako doposud připraveno zákon obstruovat. Problémy korespondenční volby vnímají i někteří právníci. Návrh volebního zákona, který se snaží vyhnout některým ústavně právním úskalím, vede k určité komplikaci pro přihlášení k volbám a pro uskutečnění korespondenční volby. Podle vládní koalice nic takového ale nehrozí. Ty argumenty jsou až hloupé, protože ten mechanismus je tak propracovaný, že ta volba zkrátka je tajná a není možnost tím manipulovat. Poslanci by se korespondenční volbě mohli věnovat ve sněmovně ještě během tohoto týdne. Jan Socha, CNN, Prima News.